Rotariáni z Ostravy, Opavy, Frýdku, Místku a Kopřivnice zorganizovali další akci, při které na vrchol Lysé hory vyvezli vozíčkáře, kteří by se tam sami dostali jen stěží. Některé týmy to vzali sportovně, jiné jako příjemnou procházku. Akce vozíčkem ke Královně Beskyd se letos konala už po páté. Po společném startu čeká účastníky necelých 9 kilometrů k vrcholu. Letos jsme vytlačili 15 vozíčkářů, pomáhalo nám zhruba 150 lidí, kteří jsou rozděleni do týmu. Každý dostane svého vozíčkáře a toho má bezpečně vyvést nahoru a zase zpátky dolů. Úžasné, nejlepší. Měla jsem ty nejlepší tahouny a vyjeli jsme jako druzí nahoru. Úplně bomba jako. Naposledy jsem tady byla já sama na kole. Už jsem tady po druhé, tady s touto partou. A předtím jsem tady byla jsem zdravá, jezdila jsem tady na kole, takže tak. Jsem vlastně dojel z Něvošic, jsem tady po druhé, jako si myslím, že to je dobrá akce, dobrý zažitek. Minule jsem byl druhý, jsme byli druhý s klukama, teď jsme nevím kolikatí, ale bylo to dobré. Ti nejrychlejší byli na vrcholu Lysé hory za 1,5 hodiny a své vozíčkáře dostali skutečně až k obelisku. Pro mě to byla dneska premiéra, jsem ráda, že Moravskoslezský kraj se podílí na těchto aktivitách a myslím si, že to není zážitek jenom pro účastníky, ale i ti, kteří se mohli dostat na Lysou horu. Připojili jsme se k akci vozíčkem na Lysou, z důvodu toho, protože jsme měli vlastně tu naši akci benefiční zápas pro Patrička, kde jsme vlastně v arkádě v rehabilitačním centru předávali šek a tam nás vlastně oslovila šéfka Rotary klubu, paní Tamara, a oslovila nás ve smyslu, jestli nechceme jít na tuhle super akci, že je vlastně 5. ročník, je to sice na rychlo, ale udělalo se vlastně místečko, tak jsme určitě dali tým dokupy a přijali jsme vlastně tuhle žádost. Nasadili jsme z kraje tempo, protože sestavil jsem si tým z bývalých sportovců i ještě vlastně nynějších sportovců a oni neumí prostě pomalu. To nešlo. I já jsem měl problém, takže nasadili jsme tempo a de facto, i když to nebyl závod, tak jsme tu došli jako první. Já jsem rád, že i Frýdek Místek se stal letos partnerem této skvělé akce, kterou pořádá vlastně Rotary klub Frýdek Místek a Kopřivnice. Dnes jsme mohli tedy s mými kolegy jsme vyvezli mladou dívčinu Nikolu, která je poutána na vozíček a vlastně díky tomu se mohla dneska dostat podruhé v životě na Lysou horu. Já myslím, že náš tým, který byl složený vlastně z našich zastupitelů, tak byl opravdu silný tým. Zvládli jsme tady vyjít za 1:50 hodin, což si myslím, že je dobrý čas a zvládli jsme to opravdu perfektně a společnými silami jsme tady Nikolu dostali nahoru. Pro účastníky, kteří vlastně vozíčkaře táhnou, není ten výšlap vůbec jednoduchý, protože ho táhnou 8,5 kilometru do kopce a musíte počítat s tím, že ještě 8,5 kilometru zase z kopce a to někdy mnohdy bývá náročnější na kolena. Nicméně všichni se na to každý rok moc těší. Další společný výšlap se bude konat zase za rok v září. Přihlásit se mohou další týmy i vozíčkáři, kteří by se chtěli na Lysou horu podívat tímto způsobem. Libor Běčák, televize Polar.